Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Necroids. My jsme takhle, kdo viděl stream, tak ví, jsme docela drsný válce. Probrali se totiž obě Fallen Empires, jak Pitok Peacekeepers, tak Hulfir Crusaders. A obě tyto padlá impéria, tyto padlé říše spolu válčí. A je to event, událost War in Heaven, válka v nebesích. A v podstatě jde o to, že si máte vybrat, jestli chcete být s jedním Fallen Empire, s druhým Fallen Empire, chcete zachovat neutralitu, anebo jestli budete bojovat proti oběma. No, my jsme, se toho stalo za ten minulý stream docela dost, my jsme zachovali, my jsme se nepřidali ani k jednímu, společně s naší federací jsme vytvořili novou federaci, jsme to reformovali, jmenuje se to teďka Liga nespojených mocností, Non-Aligned Powers, League of Non-Aligned Powers, a světe div se, přidalo se k nám zbytek galaxie. Takže nejenom, že my jsme zde a naši staří známí Hydařani, ale už jsou zde i Cynurové, nebo Cynur, Enterprises, United Mitron Imperium, Sandařani, Omni Prime Intellect, jo, s těma máme blbý vztahy, ale nakonec se to zlepšuje se to tady hodně, se všema se to tak nějak zlepšuje. Cynurové jsou už v plusu 400, Mitroniani jsou plus 300 v plusu, nechápu. Vesařani jsou s námi, Vesařská liga, což je něco strašně pidi. Jo, to je zbytek tady. Ty to schytali nejvíc, protože ty byly hnedka vedle. Mitroniani jsou tady, ty jsou taky těžce vedle, a Sandařani. Ty jsou taky. To je náš buffer, takzvaný, prostě takový nárazníkový pásmo před naší říší zde, před hulfirskýma křižákama. No, problém je, že my sousedíme s druhou padlou říší, a to Pitok Peacekeepers. S nimi jsme na streamu válčili, doporučuji se podívat na stream, protože proběhlo několik skutečně velkých bitev a přišli jsme o pár soustav, některé planety byly obléhány, některé planety byly dobyty, některé planety se ubránily i těm hordám neskutečně silných zmutovaných vojáků, který Fallen Empire má k dispozici. A my teďka aktuálně teda, ty tady nic neděláš, co? My teďka aktuálně teda jsme přišli do protiofenzívy. Napnuli jsme veškeré ekonomické síly, co to šlo, víte, že jsme minus 900 energy kredity, naprosto neskutečný. Máme naval kapacity téměř, kapacitu lodí téměř vyčerpanou, i naše některé strategické suroviny jsou v mínusu. A přesunuli jsme, co se přesunout dalo, bohužel tím jsme dali na pospas, nebo tady v šanc, naši tuhle tu hranici, která má teda dva přístupové body, zde a zde, a tady nějaká flotilka je, malá Vitonova flotila, 10 bitevních lodí, to jako úplně stačit asi nebude, no ne asi, ale určitě stačit nebude, protože ty jejich flotily velký mají 100 000 sílu. Pozitivní zpráva je, že i jejich 100 000 síly jsme schopni porážet s našimi nějakými 85, 90 000 a tak dále. Víc stejně nedáme dohromady do jedné flotily zatím. A tady zůstaly dvě bitevní lodě. Odsud jsem velkou flotilu poslal pryč. Všechno se to zhromažďuje na Janusu, Eskelionu. A hlavně všechny teďka přešly, naše flotily přešly do protiofenzívy. Dobili jsme zpátky některé naše soustavy, tady konkrétně soustava Maya, kde byly obléhány planety Krikity a Kleko. Tak a Vim. Jedna padla, teď nevím která, a to je jedno, ale ostatní se ubránili. Zde bohužel padla soustava Ayam a další planeta Krikity. Proto v tom mám takový guláš, oni jsou dvě totiž, no. Počkej, kdy se to dá přejmenovat? Tady ne. Tady ne, ok, to je jedno, to budu řešit jindy. Tahle je dobitá bohužel a je tam silná obrana. Jejich armáda má poškození 5,8 až 11,6, což je dost. Zdraví mají 562, a to není všechno, oni mají větší, lepší armády ještě. To jsou naše
v podstatě soranský, to oni zmutovali geneticky naše vojáky a dali je tam do obrany. Ale máme zde generála Demona, myslím, že zde, Demon the Old One, který zhromažďuje pozemní jednotky, divize, které by mohly případně zaútočit na planetu a osvobodit ji, což mu tady což mu tady pomůžeme a podpoříme. Dáme tady klonovat klonové armády, můžeme dát nějaké, nebo nemrtvé armády. Počkej, tak dáme nemrtvé armády. Jo, je tady máme, soranský. My tady máme totiž tu budovu, že jo? No jasně, Drettenkamp, já to nemám všude totiž, to je problém. Na Jánu bychom mohli taky něco začít budovat, z tohohle se stalo velký centrum našich flotil a armád. Pravděpodobně Hyanarty jsou nejlepší asi. Klonovaní Hyanarty, anebo 60-240 zdraví Hyanarty, 60-240 zdraví, ale mají menší upkeep a cena je nižší. Jo. Takže tady postavíme tyhle. No, musíme generálu Daemonovi dát nový jednotky. Tak, my dobýváme, opravdu jsme přišli do protiofenzívy. Jediný teďka problém tady je v tom, že oni mají roztříštěnou flotilu všude možně, protože spoustu flotil jsme jim porazili, ale mají zde spoustu malých lodí. Tady je jedna velká flotila, na to bacha. Tady je druhá velká flotila, na to bacha, plus je tam nějaká menší. Tady jsou další, takový menší. Tady je 30 000ová a pozor, tady je další velká flotila. Takže mají ještě tři velké flotily. Další svaz našich lodí je zde. Zde máme 28 bitevních lodí, nebo dohromady 30, ale tyhle dvě se bohužel nemůžou zapojit do téhle flotily, tam to už nemáme kapacitu. A tedy, jakmile budeme postupovat s touhle flotilou, s těmahle flotilama dál, tak se připojí tyhle. Jinak zatím to tady vypadá docela dobře. Tady máme ještě jednu menší flotilu, která je bez admirála. To uvidíme, kdyby tady se něco dělo. Tady jsou hulfiřani, no, tady mají armádu. Tady je červí díra, která nevím, kam vede. To bude problém, no. Hlavně, oni mají zprovozněný brány. Tady je brána. A ta vede sem. Takže oni tady můžou na sebe skákat, jak se jim to zlíbí. A můžou tady dělat neplechu. To je 30 000ová flotila další, ok. Takže my jsme teďka zde, v krásné soustavě, to je úplně luxusní. Hele, ten úvod je dlouhý, bohužel, ale já vím, že většina z vás na ty streamy nechodí, nebo nevím, kolik z vás na ty streamy kouká. Klidně mi napište do komentáře, kdo kouká na třeba stream živě a kdo kouká na záznamy. Ale myslím, že jsou určitě lidi, kteří nekoukají ani na jedno. A koukají pouze na tyhle videa. Pozor, tady se nám... Jo, to je tahle soustava. Ok, no to o to přijdu, no to se nedá nic dělat. Tak, my tady dáváme dohromady další lodě, které pošleme na frontu. To je dohromady už nějakých boha jeho kolik lodí bitevních. Všechno to spojte. Dalších 12 bitevních lodí. Tady máme další tři bitevní lodě, přepošlete to sem. Tady je velká, nebo větší flotila, Dekolova, ta musí okamžitě jít na opravy. To tak brání znovu nějakýmu zabrání. Plus, tím jak jsme ničili nepřátelský flotily, jsme získali technologie. Takže naše lodě teďka aktuálně, když vezmeme třeba tohle, mohou být vybaveny Dark Matter Deflectors. Což přidává 1110 štítů oproti 870. Problém je, že já teďka vchrlím flotily, takže to nemám jak aktualizovat tyhle plánky. A navíc ten upgrade je strašně zdlouhavý, takže na to nemáme úplně čas odvolat teďka všechny lodi, aby se šli vylepšit do loděnic. To prostě není možný. Tolik času nemůžeme ztratit. Naše lodě mají dobré ty stíhačky, jak tady kroužejí, ty jak ryby. Wow. Naše flotily mají dobrý technologie, máme dobrý vybavení, máme solidní sílu.
Admirál Dandy vyleveloval. Takže to jako tam se úplně ničeho zas tak extra velkýho obávat nemusíme, že bychom o něco přišli nebo takhle. Tak, tady útočíme, nebo že bychom nestačili na ně, řekněme. Jo, my nemáme vůbec špatný systémy, lodě, technologie, všechno. Takže, jo, tohle to bohužel má naklejmováno. Ne, další věc, já bohužel jsem to nedělal, zapomněl jsem na to upřímně, a hlavně bych to možná asi ani nedělal, protože by mě to, bych se bál, že to zhorší vztahy a že zaútočí dřív. Klejmy, všechny to naklejmováno už. Hlavně, proč já to nemůžu překlejmovat, je protože jsme teďka s těma spojenci, jo? To je všechno naklejmováno od Omniprime. To je všechno to má Omniprime. To je... Z nich se stane ještě síla normálně. Kurňa. Já jsem chtěl naklejmovat jenom pár soustav. 1, 2, 3, 4, 5. To jsou moje bývalý. Tohle jsou moje bývalý dokonce, tohle je moje bývalá ještě. No, tady máme dobitou, pozor, tady máme dobitou planetu. What? OK, hro. Kam mě to hodilo? Tady. Tady máme dobitou planetu, dvě dokonce. Trimi a Blorp. Takže... Takže tak, tohle co je co za loď, 1600, tady hydařani nám pomáhají, 882, to nám moc nepomůžou. Ta stanice by to měla zvládnout, ale sama úplně, 26 000, to je v pohodě. Kdyby tam chtěli zaútočit. Tak, oprava... A je... Ustyr systém, postavili tam bránu. Počkejte, další brána? To je další brána. Holy shit. To tam bude chrlit jedna flotila za druhou pak. Jako s pitokama my se vypořádáme, to nebude zas takový problém. Máme na to sílu, máme na to loďstvo, máme na to technologie, máme na to kapacity. To nebude tak hrozný. Horší budou hulfiřani znovu, protože musíme porazit obě ty říše. Kde má tu velkou flotilu? Tady. Pozor, ta bude mířit k nám. Oh, shit. Nemám tady něco velkýho? Nějaký velký loděníce někde? Tady jsou 2, 3, 2. OK. Kolik můžu ještě udělat bitevních lodí? Mám pár jich ještě můžu udělat. Pravděpodobně ještě nějaký stavím. Já mám možná ještě můžu udělat titány, že jo? No, ale to už je teďka nadlouho, to teďka nemůžeme... A taky nám dochází Alois. Sotva stíháme produkovat dostatek Aloise, abychom... Jo, on pluje sem. To je svíňák, OK. Jak to teďka uděláme? Tahle flotila je příliš daleko. Aby nám mohla nějak pomoct. Tohle vede sem. OK, tady máme nějaký bitevní lodě, ještě dvě. Tam zkusí dojet co nejdřív. To je málo tam strašně, ale to nebude stačit. Ta stanice má sílu 12 000. Kurňa. Jo, jak to uděláme? Pravděpodobně vezmeme tuhle flotilu. Pak skočíme někam sem. Ona ztratí sílu na nějakých 200 dní, ale to budeme, s tím musíme počítat. Zkusíme co nejvíc vylákat, třeba se vrátí, že budou cítit hrozbu.
To je nebezpečný. A vůbec, absolutně vůbec se nevěnuju planetám mimochodem, takže ty planety vypadají zřejmě velmi špatně, no každopádně já to musím nechat na počítači, to se jinak nedá dělat teďka v té válce. Pošleme tam 20 000 minerálů a uvidíme, co se stane. Si to rozeberou nejspíš všichni úplně komplet. Ne, jenom 1000. OK. Infer druhý, pozor, to jsme měli na streamu velkou událost. Časně tohoto rána posádka vědeckého Nexusu objevila chybějícího vedoucího vědce Infera druhého, vedoucího vědce fyziky v kantýně, jak snídá, jako by se nic nestalo, on zmizel totiž z ničeho nic. Ona tvrdí, že se probudila v posteli zrovna před chvilkou a vůbec si nepamatuje, že by opustila vědecký Nexus. A několik jejich kolegů vzneslo obavy, že dělá posádku, že jsou prostě, že se necítí zrovna příjemně v její přítomnosti a že jenom předstírá, že si to nepamatuje. Taky se vrátila s naprosto neskutečným pochopením pro vlastně předměty, které, nebo nějaký problémy, které předtím vůbec neznala. Právě čeká na zařazení. Počkej, takže teoreticky by mohlo mít... Tady mám nový věce. Sorry, Bustane. Infer tě nahradí. Ještě trh. Prodáme jídlo. Prodáme... tohle. Mám já aktivovaný... Já mám edikty aktivovaný, že jo? Volatile munition exposition. Tohle. Zbytek nemám, protože to mám relativně málo těch surovin. 3000, no. Jsem rád, že mám ty volatily. OK. Naval capacity plus 20, to je super. Army damage plus 10, to se hodí, to bereme teďka aktuálně. Tak, my musíme se přesunout semhle, tady nás čekají nějaký flotily menší, ale to bude v pohodě, co tohle z toho? Pluje dál, nezastavuje se, to je nebezpečný, já to nestihnu tady. Rozhodně nestihnu vyrobit ty lodě. A záleží, co se bude dít. Tady máme nějaký planety, co? Jo, 3. Dokonce, nebo to jsou habitaty, jeden habitat a dva habitaty. Tři, ne, dva habitaty. Počkej, Omikron je habitat. Tři habitaty tu máme, Jesus, okay. Záleží, kam pojede. Uvidíme, musíme sledovat, kam pojede, pak můžeme reagovat. Případně se stáhneme, případně... Ta stanice má 60 000 sílů, to si děláte srandu. Počkej, spaceport, kde na mě útočí, jo tohle, to furt ještě, teď je to takový naprd, že já to furt pauzuju, jo, to je hlavní planeta jich, ok, to je hlavní soustava, wow, tady mají 3 planety, jo, holy shit, 1849, děláte si srandu, Cradle, kolébka. Začíná mě těžce krkat, že to nemám klejmovaný. Pravděpodobně půjdeme z jedné války do druhé. Nejspíš vykopneme Omniprime a zabereme to, co nejdřív to půjde. Ta flotila moje je na tom jak Titán je těžce poškozený, do prčic. Tenhle taky těžce poškozený. Holy shit. OK. Co tahle? Oh je, yeah, on jede sem, ok, stáhněte se, tady jsem produkci nedělal, tady produkce je teda, ale co se dá dělat, tady máme jakou sílu těch stanic, tady jsem nedělal vůbec obranu, to je ještě slabší tahle stanice, ok, my můžeme pak skočit třeba sem, jestli to pomůže nějak, nevím, Tak, energetické zbraně, štíty, hitpointy,
No, štíty na titánech jsou dobitý, ale tenhle je téměř před zničením. Já je potřebuju, můžu někde opravit? Musíme se vrátit zpátky, co? Pojďte se vrátit zpátky všichni. Všichni se vrátíte zpátky. Ne, můžu postupovat. Takže budu přicházet lodě. Nemůžeme si dovolit ztrácet lodě takovýmhle tempem. Vy se stáhněte rovnou sem dozadu, abyste mohli když tak dál ustupovat. Musíte skočit dál. Tady nám nikdo nepomůže, to je na prd. Tahle flotila se musela stáhnout, aby opravovala. Tahle nová flotila teoreticky by mohla skočit... Odsud to je sem, myslím, že skočí, nebo sem minimálně. A tam měla být jako podpora do prčic. Ne, hele, to bude trvat dlouho. Vy okamžitě... Skočte sem. Pak budete muset čekat. To vyjde na stejno. Já si myslím, že to vyjde na stejno. Tak Dekolovi tady přiděláme trošku nějaký lodě, přidáme. Co ta flotila? Stáhne se nebo bude stát? Hele, stojí. Já stojí, protože bombarduje. Stojí, protože bombarduje, protože jsem to měl zapauzovaný předtím. Okay. To furt nemám hotový, tak to dodělejte, nevím co to je, když teďka by to chtělo dělat váleční technologie. Sem nemůžu, sem zkusíme skočit, pak musíme čekat. Pak musíme čekat. Námatu na zrůstající nezaměstnanost. Stará se o to vůbec? Ten počítač, já se... kde je Amatuna? Počkej, Amatuna je naše hlavní planeta vlastně. No tam je spousta populací, co? 6. Hm. Musíme přestěhovat někam. Někam na nový planety. Tady je spousta nezaměstnaných. Co tady chybí? Dělníci. No to je výborný, jak se to jmenuje? No to je jedno, to uděláme takhle. Amatuna. A tady, počkej, to je chladný, to ne. Potřebuji hodit na nějakou... Na nějakou savanu, arid, nebo něco v tom smyslu. Šutra, výborně, tady je spousta, ok, vyšetl. Počkej, takhle. Ein, zwei. Tak. Výborně, je krásný. A rovnou tady hoďte tohle. Super. Tak, co ty? Guardian Angel, ok. Major Economic Sanctions. Market fee, diplomatic way from economy, děláš si srandu, oppose. Repeal cooperative research, oppose. Repeal comfort the fallen, support. Co je comfort the fallen? Comfort the fallen. Tady. Počkej, to je fallen, to jsou fallen jako zaměstnanci. Tak. Dobrá, všechno losujeme proti. Sandařská liga nám otevřela hranice, to je hezký. Už vám jde, ty kráso, ty jsou rozlezlý, to je nechutný. Ne, víte co je nechutný, že já teď nemám žádnou obranu. Musíme stavět 3 bitevní lodě. Tady můžeme stavět 1, to je takový voničem. Tady potřebuji nějaký mega loděnice. Zase na druhou stranu, já už nemám zase Alois do prčic. Ach jo. Hele, tady máme loď, už může skočit, ještě ne, jak dlouho? 164 dní, Jesus. Jsme tady. Jak dlouho? 180 dní, musíme čekat, protože má sníženou sílu. Zatím bombarduje, to musí vydržet, bohužel, obyvatele.
Amok Inamet, tady jsou tři nezaměstnaní. Co to je tohle? To jsou mouty. Já potřebuji mouty nějaký do prčic. Roboty tady už nedělejte, tak ničemu. A projdu pár planet, protože to jinak se z toho zblázníme. Tady je 8 míst, ale 6 nezaměstnaných dělníků. Jednoduchý, uděláme komerční ty. Já myslím, že tady nepotřebuji Paradise Dome, nebo Paradise Dome. Ne, uděláme to takhle, replace. Tohle replaceneme na Mining District. A další replaceneme na Mining District. Tím snížíme housing, tak velký housing tady ani nepotřebuju. A zaměstnáme ty dělníky. 87 populace, tohle můžeme opravit, tyhle budovy. Co to je Energy Nexus? Opravuj. Research Institute? Opravuj. Tohle stokovině přebuduj na chemické továrny. Gamma kolonie. Tohle to přestav na chemické továrny další. Děkuju. Zeta kolonie, co tady? Tyrim Prime. 5 volných pracovních míst. Postav mi tady rovnou chemické továrny. 14 volných pracovních míst. Cybro. Jo, ty ta nová jejich planeta vlastně. Počkej, to jsme teda formovali, ne? Možná, nevím. Jo? No. 22 populace, co to je 25-20, to můžeme opravit. Robot assembly, berem, tady je docela, nepočkej, neberem, tady je málo distriktů. Nope, demolish, yes. Je tady je strašně, okej, fuck. Jak se to jmenuje, Cybro. Dva jastůny tady na Cybro. Trimi tu má, Nubaolany ty nepotřebuju, jastůny tady odsaď, dva jastůny pošleme na Cybro. Tak, okej. Okay. Dobrá, nevím, necháme to zatím bejt. Míří nějaký posily. 150 dní. Market, prodej to. Jak dlouho? 100 dní. Tak, tyhle flotily se opravujou. Dandyho flotila se opravuje, Mersenova flotila se opravuje a Petrova flotila se opravuje. Výborně. Ty titány musíme, nesmíme o ně přijít, musíme je opravit. Opraveno, tak vyražte sem, protože tady útočí jejich velká flotila na naší stanici. Ta stanice se ubrání možná dokonce, ty bláho. Dobře, neubrání. Tahle stanice se ubránila. Ský? Tady jim fakt míří hodně posil. OK, vy... musíte je plout takhle. Začnete stavět další lodě. Kolik máme Aloyze? Nemáme Aloyze, OK. Dobrá. Oni rozdělují ty síly, aby zabírali ty soustavy. Tady je, jo, tohle je tohle. Tady je admirál Dekol, ten dostává nový lodě. Můžeme tě upgradeovat rovnou. To jsou ty křížníky starý, to bude rychlý. To možná proběhlo a už ne? Ne. Probíhá, ok, upgrade křížníků. Tahle flotila, oni to si dobili zpátky? Ne, my jsme šli vlastně tu dima. Může skočit sem rovnou. Takže... to by bylo fajn za 28 dní, výborně. Tohle to bude o něco později, to je do 44 dní. Jakmile to bude hotový, tak Josef Jose, náš nový admirál, se vydá... do útoku. On už na nás útočí.
Už na nás útočí... No, už nás dobili, okej, vlastně. Tam není žádná obrana, co na těch habitatech. Nebo minimálně já jsem tam nic nebudoval. No jasně, to je prázdný úplně. Na té planetě bym... No okej, to je taky prázdný. Výborně. Tady něco je, tady nic není. Rekrut. Můžu rekrutovat jako obranou armádu, nebo... No jak si dělá... Počkej, tady není nic opraveného do psí děury. Co to je? 5, 10, 15, 20, 25, 30. Tyhle ty dvě můžeme opravit. Já nevím, jestli musím opravit tyhle dvě, anebo kteroukoliv. Asi kteroukoliv, ono to je jedno, ono ty sloty jsou variabilní v podstatě. OK, ne, tak já to musím udělat v tom pořadí, v jakém to je postavený. OK. Tak nic, tak chyba. Dobrá. Ty už můžeš skočit, ne? Samozřejmě. Skoč sem a zůstaneš tady pak zase chvíli. Tak. Dekolovy křižníky byly upgradeovány, aktuálně čítá sílu 52,5 tisíce. Jo, na tohle si bohužel troufnout nemůže. Armáda. Posíláme ti další lodě, nebo tady jsou další. Nový nemrtvý legie jdou k Demonovi. Víš, já bych mohl tady stavit ještě lodě. Já můžu upgradeovat tohle. Počkej, já musím stavit ale tady taky lodě do prčic. Tady se blíží už nepřátelé Hulfirové. Ty stanice by to chtělo taky. Nejsou upgradeovaný. Tady stavíme ty lodi, okay, se to staví. No, můžu stavit aspoň jednu lepší než drátem do oka, že jo? Tady nestavíme nic. Tady je 5 dokonce volných slotů. Jednu stavíme, okej, okay, fuck. Počkej, ale tady potřebuju... už máme uprchlíky. Tady potřebuju stavit další armády. Ta posádka se tam bere kde? Z té pevnosti, z těch pevností, ne? Defense Army, Sinspawn Defense Army, jo, z pevností, okej. Okay. Population Army, sorry. Dřív jste stavěli útočnou obronu armádu, já si furt to pamatuju, jakože to tak je, ale on to tak není. Prostě stav je, dokud můžeš, já nevím. Mám ještě někde ty dread encampmenty, protože to bych docela jako potřeboval asi. Můžeme to nějak projít. To stavím, ne, tady, no jasně. Já myslím, že skoro nikde nemám právě. Jsem ji nikde nestavil. Byla chyba. OK. Tak to postavíme na hlavní planetě Amatuna. Zrušíme tohle z toho. To máme až postavíme tady Dread Encampment tank. Dobrá, no a tady teda probíhá co? Tady jim jdou nějaký posily, ta flotila začala bombardovat tohle. Tahle ta flotila je připravená do útoku, takže pojďme. A tahle flotila skočí, pojďme, ještě se přesuníme, já musím počkat na tuhle flotilu ideálně, abychom měli co nejméně ztrát. Study has been completed. Jo. Minerals from jobs, to není úplně nutný teďka. Kinetic weapon speed třeba, proč ne? Tak, my tady sedíme a nic neděláme. To je trošku chyba. Tahle stanice teďka nám poskytne docela dobrou obranu. Já ty planety dobývat nebudu, protože nebudu dělat práci za našeho za našeho spojence. On to nedobije stejně, že on na to nemá sílu. Omniprime, ten je v háji totálně. Já vím, že přistáli. Já vím. Bohužel nemůžeme nic dělat teďka aktuálně. Bohužel teď nemůžeme nic dělat. Tobě dáme novýho nějakého
admirála, tak máme nového admirála, super. Tady pravděpodobně přiřadíme taky novýho admirála, proč ne? Je trošku slabý, nemáme nikoho v zásobě? Ani ne, prčic, jsou slabý vlastnosti, ale což se dá dělat? Penny Staten. Tak, jak seš na tom? Vy ses mohl zatím přesunout, kolik to bude dní ještě? 119. OK. To bude zajímavý. A hlavně bude zajímavý, že se blížíme se maximu našich kapacit loděnicových, takže wait, co? Desolate armáda? Missing? Oh! Oni už to projeli. Oh! Fuck. Nám vlezli dozad přímo. No, tady nejsou ani plně vybavený. Tady tahle Tyrim je plně vybavená stanice. 34 tisíc, ale to nic neudělá ty flotile, že jo? Mají 100 tisícový flotily. Co ty jejich battlecruisery, jak jsou na tom? Ježiš, oni mají large psionic shields, oni mají emitery, oni mají large neutrinium, holy fuck. To potřeba pustit, ale děje se tady moc věcí naraz. Josef půjde do útoku teďka, zkusíme odchytit tuhle menší flotilu. No, už jsme přes limit do prčic. No a teď čekám, kdy tady se objeví další útok. Je škoda, že oni mají hlášku vessels, jakože plavidla, jakože platformy jsou plavidla, což jako technicky vzato asi jsou, ale nebo oni jsou jako v rámci, že loděnic, nebo upravujete v ship designeru, takže to je braný jako loděnice, nebo jako loď, ale je v tom bordel pak, že nevím, co mi to upgradeovalo, jestli opravdu ty lodě nějaký, nebo shit, to už mám všechno drahý. Potřebuje energy kredity možná trochu spravit. Nebo to právě ty platformy. No, tak tohle mě nepříjemně překvapilo, bohužel. Ulela, posíláme tam Dekola, no. Dekol to tam bude muset trošku zařídit. Zajede na Abakon, tam pozbírá těch 5 bitevních lodí, co tady je. A možná bychom mohli tady ještě cestou postavit nějaký lodi, aby měl... Kolik máme? Jednu. A za chvilku budeme mít na druhou, možná. Ale ty ale se mi nechci čekat teda, ale tady. Tak. Oh, my jsme odrazili. Wait, what? Tady? OK. Výborná práce, ale to bude asi jenom dočasná záležitost. Tady mají trošku větší sílu. Tak, tady jsme na ně zautočili, zautočili na stanici, tady zničíme tohle. Výborně, Josef se poprvé zapojuje do boje, tohle video už je neskutečně dlouhý, ale my si dáme ještě tady jednu bitvu, to je kolik dní? 13 dní, výborně, zajcem, tady odřízneme tuhle flotilu a zničíme je, tak výborně, ale ty hulfirové tady pokračujou, to je hnus. Holy shit. Je zase na jednu stranu pozitivní, že tady je spousta prázdného prostoru, který není nějak jako zase úplně extra důležitý. To je dobrý, ale
i tak. Oni se vrátili zpátky. Oni se vrátili zpátky, to je ta flotila, myslím, že tady mají další. Ne, já nemůžu bojovat s hulfirama a s pitokama zároveň. To se nedá. A vzhledem tomu, že jsem sám, kdo to dělá. Jako úplně tady není nikdo, kdo by s tím nějak na férovku bojoval. Jako největší sinurská flotila tady čítá 8000 sílů, že jo, nebo tady mají, co to je? Tady mají ještě 41,5 tisíc sílů. To jsou prostě lodi, to jsou flotily, které nemají absolutně šanci proti ním. My jsme jediná síla v tomhle vesmíru, která, v téhle galaxii, která je schopná s těma bojovat. Hydařani taky dostali slušně na zadek. Ty tady se snaží, máme vůbec ty? Máme vůbec federační flotilu někde? Federační flotila neexistující, no. Já musím doplňovat svoje flotily, no bohužel. A vzhledem tomu, že jsem největší ekonomická síla tady, tak je jasný, že... Počkej, kam zmizela ta jejich? Tady je. Tohle chci odchytit ještě. Kam pluje? OK, skáče na Aludru. Aludra je zde. OK, kamaráde. Musíme odchytit. Kurňa, tady se děje moc věcí naraz. No. Moc věcí naraz. A, ta Shardinova flotila je taková menší, ale co se dá dělat? Tu pak spojíme tady s tímhle s tím. Pravděpodobně. A pošleme to sem proti těmhle Crusaderům. Aby taky věděli, že my se úplně jen tak jako nedáme. Tak. Vy jste už dorazili víceméně, tak plujte dál. Oni tady chvilku budou bojovat s tímhle s tím. A... hnedka je zaměstnáme. Takže tady je jedna bitva. Tady probíhá jedna bitva. A tady probíhá druhá bitva. Dvě bitvy naráz. Nestíhám sledovat. Tahle flotila je zničená, jak to dopadlo. 7 eskortů, 3 battlecruisery. Polovinu flotily jsme rozstříleli, to je super. Kde má další nějakou velkou flotilu? To je 25 tisíc, ale to není úplně v našem dosahu, to je tady spíš. Pojďme na tohle zničit. Ne, pojďme přes tohle, sakryš, tak. Tak, no a tady, ježíš, ona tam, kdo tam dorazil jako první? Tahle větší flotila, dobrá. Tak, zničte základnu, vyšlete stíhače, letky dopředu. Zničte jejich výsadkový čluny, základny, tak, tady bude větší bitva. To je krásný. To je krásný. Ohňostroj na závěr. To jsme dobojovali už? To jsme dobojovali, výborně. To bylo tohle. Přišli jsme o 3, 4, 7 bitevních lodí. Ach, oni přišli o 5, 4 eskorty. Tedy jich je eskort. Je něco jako bitevní loď v podstatě. Battlecruiser je taková větší bitevní loď, mi přijde. Takže to jsme dobili, to je paráda. Problém je, že oni dobili 1, 2, 3. No, to musíme dobít zpátky, jenže já tady nemám výsadky vůbec. Tak, vy všichni okamžitě semhle. A musíte opravovat. Tady se nevejdou lidi už? To není housing. Ach. OK. A stejně tu mám dvě pracovní místa, potřebuji nějaký housing tady udělat. No nejspíš předěláme jeden distrikt asi, co? Jídlo asi distrikt, replace city, to je jako zdar bazar. No dobrá, helejte se, já bych hrál dál, ale to bude všechno. Je toho spousta. A uteklo to strašně rychle. Uteklo to hrozně rychle, tohle video. A já jsem se podíval, říkám, no dobrý, 20 minut máme za sebou. 40 minut, cože? A
my to máme děsně složitý teďka. Cíly se tenčí, tady už prosakujou Hulfirové taky, 7000, 5500, zatím žádná velká flotila, to je dobře, s tímhle si poradíme ještě, to nebude problém, zas takovej asi. Musíme sem chrlit flotily, lodě bitevní, ale tady tohlensto mě trošku, to jsme hupsnuli tohlensto, respektive tohle jsme hupsnuli, že jsme to neubránili. Tady míří další flotila, tady tyhle flotily nějak spojíme, dáme dohromady, protože tady už nám nic nehrozí, jak tak koukám. Zásadního, hele, tady se jim objevila flotila, kde jsme? Tady, výborně. Takže tady bude další boj s touhle flotilou. Třetí útočná flotila. A jo. Musíme ty pitoky co nejrychleji teďka jako rozdrtit, úplně nevím jak na to, jestli jako jim stačí rozmetat ty flotily nějakým způsobem, zničit základny soustavy, nebo jako ty z Starbase. Planety dobývat nebudeme, na to nemáme kapacity ani upřímně, si myslím. A General Demon... Jo, to se meržuje. Dobrý, meržuje se to. 1000. My potřebujeme dobít tohle. On mi to bombarduje, ten šmejt? Ty vole? Ok, on mi bombarduje moji planetu. Ty vole. Démoné, musíš rychle, protože on mi bombarduje moji planetu. Takže tady se spojíte. Tady se spojíš s novýma divizema a... přesouváme... Dekola... Ten se spojí. Wait, what? No proto, mi to ukazovalo, že tam nemůžu. Ten se spojí tady s novou bitevní lodí, jednou další, a pak vyrazíme asi přes tohle a zkusíme tam někoho skřípnout nejspíš. Respektive já bych ještě chtěl další bitevní lodě. Můžu tady stavit další bitevní lodě? Dvě tady můžu stavět. Kolik máme Aloize? Máme Aloize. Stavte další dvě bitevní lodě, výborně. Tak, to plány do budoucna, naplánovaný, plány naplánovaný, plán provedeme v sobotu od zhruba 7:45 na streamu na Twitchi, twitch.tv, lobe Dr. Z podtržítko, budeme pokračovat ve Stellaris, předtím ovšem zpátky do minulosti hrajeme Stronghold Crusaders HD, protože vyšli Warlords, to stájí za prd, hráli jsme dvojku Stronghold, nebo zkoušeli jsme, to úplně nejde dobře. A Stronghold Crusader jede dobře, takže hrajeme to. Takže od 18:00 Stronghold Crusader, od nějak 7:45, od 8:00 Stellaris, pokračujeme v téhle krvavý válce proti dvěma Fallen Empire. To je masakr. Tak, čau.